Takže čelosti, budeme na Flumpy, já jsem další videa a tentokrát jsou další videa a tentokrát jsou u speciálu za 500 odběratelů, ale není to jeden ze speciálů, mám jich rozhodně víc, pokud se viděli tamto video a tohle je teda jedno z nich a je to proklikání 90 podzemí. Tak a na začátek chci poděkovat Robovi, který mi daroval tuhle tu postavu. Děkuji ti moc, sám si mě přidal, to bylo ještě když začínal, to měl nějakých ještě 130 odběratelů, si pamatuju. A napsal mi, jestli nebudu chtít pak tuhle tu postavu, tak jsem napsal, až dosáhnu 500, takže budu určitě rád. A takže ji tu máme. Je to teda postava Robo je pán, ale co nejhorší, oni tu nejsou vylepšit vůbec staty a jsou tu 4 mega. Takže to asi bude hodně velký masakr. Takže já to teď půjdu naklikat, takže vy uvidíte asi teď v podstatě timelapse, jak budu klikat staty, takže jdeme na to. Takže já se teda zpátky, staty máme vylepšený. Znamená, že se kouknu, jak dlouho to trvalo, asi 5 minut cca, stejně to dám do timelapsu, takže to nepůjde ani jakože poznat. Takže nasadím si teda nějaký elíky, máme tu i nějaký drahokamy, který nepotřebuji, takže mám v podstatě jenom jeden drahokam na výdrž. A máme teda 199 hub a level 113. Chybí tu teda nějaký itemy se slotem a určitě by padaly lepší, takže až bude potřeba, tak si bude nějaký muset vyklikat. Že horším tady máme už nějakou lepší zbraň, takže ta je docela stará, když se na ní koukneme. Jako docela zase ani ne, tak ale starší už je. A tak já si myslím, že si teda na to můžeme vrhnout. Začneme teda na první podzim a bose si asi budu nechávat na jako vždycky poslední. Takže začíná tady u strašidla a hned máme epic, takže fakt super. Ale teď na to koukám, já nevím, jak moc je to nahlas, takže já to radši trošku stlumím, protože se nejsem moc jistý. Takže tak, a takže první podzemko a jeden epic. A druhý bez epiku. Co třetí? Dá nám ještě epic? Nedá. Tak poletu s tím vampír. Hlavně se nevyhni. No, tak teď skipnem. Tak, to bylo v pohodě. Tak, to jsme taky dali do činu důla. Tady tu smrtku tu nesnáším popravdě, ale teď ji určitě dáme krásně, no je to jasný. Se je znám, nepadne epic, ale což je úplně normální.
Tak, kdo je tu dál? Kostin válečník, úroveň 26 a ten padl krásně a máme epický štít, krásný na 3 staty. Tak, Mr. Voodoo, jdeme na ně. Je to další mage, ale zatím to dáváme a první je ten se slotem. Hezký epic, kdyby byl už přizpůsobený na můj level, byl bych jakože rozhodně radši. Tady jsme sundali mastýho golema a padla nám nějaká shit zbraň, kterou můžu prodat. A ty epiky potom budu prodávat určitě časem, protože to bude potřeba. Takže máme tady připravit prvního bossa, může se kouknout do druhého podlaží, nebo ne podlaží, podzemí, kde máme vodního gula a podzemí se jmenuje Doly Slávy, ze kterého nám nic nepadlo. Potom tu máme Yetiho, tak taky samozřejmě krásný kritik, ale taky bez epiku. Tak co ty, dáš nám něco? Nedá nám nic. Jde tu dál. Ohavný gremlin. Taky nemám moc v lásce, ale dá se to samozřejmě dali. To je tu kamenný obr. To už jsme nedali na první ránu, že je to var a nic nám z něj nepadlo. Tak, potom ohnivý elementál, taky docela hovado velký. A padl z něj shit, kamenný trou. Tak, zkusíme jeho. A máme krásné rukavice naštěstí. Wow, je to až zkus červený světel. A my už nám místo v inventáři. Takže prodám tyhle ty shity. Tak a zkus červených světel, to je obratka, taky popravdě nemám moc v lásce, ale no tak. Co, zase uklidíme, jo? Takže to je ostrašující démon, to taky není moc pěkný. Tak, je dole a dal nám epic na 3 staty, ale bez slotu. Tak, potom tu máme dal trsky k narku, jestli mu to může zkusit. A máme hned další štít. Tak kde je tu dál? Prachopír. Tak co ty? Salad Jenny nebude dělat blbosti. To je hrůzná tarantula. OK. Skrybnu. A máme první epic zbraň. Oh. Máme první epic zbraň. Někdy na tom hodně špatně. To je hodně špatně na to zrostilo. No už budu muset prodat nějaký itemy. Nechám si nějaké pěkné třeba. To je zase stejně to hádám. Budu muset prodat. Takže hold, co se dá dělat. Tak co zkusíme dál? Máme tu syrovýho lupiče. Tady jsme zase nedali na druhou ránu. A stejně nám padl úplný shit. Takže tady mu takhle prodám hezky. Tady ta stylý hovlomek. OK. Takže, oh, a máme epic se slotem. Já krásně, ale vůbec ho nepotřebuju. Takový myslím, že možná se stejnýma čísla mám teď na TV dvojce. A nejsem si teď jistý. Tak, zhříbí vlk. Taky nemám moc v lásce, ale samozřejmě jsme ho dali. A ten štít, jak to tu máma, ten ještě je dobrý, ale kdyby ne ve vyšších podzemkách, tak by to určitě chtělo lepší itemy. Takže takhle se k zabijáku my asi nikdy nedostaneme. Jako je to těžký, z level 113 udělat 90 podzemí moc si nevěřím, ale třeba se stanou nějaký divy a dostaneme se tam. A uvidíme. Teda. Takže, vykrádáš hrobu, už 86, dali jsme ho a epic ze slota, už máme level A první, ale ty epiky ještě nepotřebuju, takže už bohužel musím nějaký prodat, takže prodám tohle, tohle a tady si to třeba zatím nechám. Tak co dál, ty to máš čtvrté podzemí a svůj hrdlořezu, kde zatím je větrný elementálem, jo je to elementál dobrý, a padl na shit věc, takže to je úplně zbytečný. Mám Piráte mnou, taky krásně padnul, samozřejmě co jiného se dal čekat. Tak dále surový lupič, který také padnul, ale zase bez epiku. Tak Stínokodýl, co ty ukážeš? Nic nám neukážeš, dobře. Tak Pirát Pepa Slavík, co ty? Teď už nám docela dlouho nepadl žádný epik. Tak co, napravíte to? Ani to je ten králík taky. Tak co, hrdlořez už nám něco dá? Taky nedal, tak to zase ne. Tak Pirát Krvavý nos, tak ty už by si něco mohl, ne? Ale no tak. Tak Chobotnice, to je pěkný hovado, tu nesnáším opravdu. Jo, a ta nám sebrala hodně, ale dala nám už epic, ten je fakt krásný, ale bohužel je bez slotu, ale dá nám docela zabrat Chobotnička. Nejsem z toho moc nadšený popravdě. Nerad bych už protáčel nějaké předměty, ale za chvíli budu muset. Tak a jdeme už do pátého podzemí a máme tu Oldar Smaragdové šupiny. Tak a je to chrastivá kobra, která nám nic nedala, nám výdrž 147, ale tu si dej někam. Tak, Prezosaurus. Samozřejmě padnul, ale nic tam nedal. Žvoucí raptor, co ty? Padneš samozřejmě, ale nic nám taky nedal.
Tak co, Bažen Báličník padnul a nic tam nedal. Teď mě napadlo, mohl bych se ještě kouknout po to, jestli nejsou tu červené itemy, teda předměty. Se na to nebudu mít prachy, ale pak, když tak něco zkusím, třeba aspoň zbraň a rukavice. Tak, Zelený Rex, to je varp, takže samozřejmě padnul. Banditosaurus. Jo, taky nám hodně dal zabrat, ale i tak jsme ho dali. Bažení drak. Krásně jsme ho dali. A máme další level up, což je docela super. Tak, toto už dát pryč a to je ty epiky, si to můžu nechat. Tak, Bažená Gorgona. To je pěkný hovátko, když hrajete třeba za Luka a máte ji tam potom. A my samozřejmě dáme a máme už docela pěkný, jako pěkný brnko, který už určitě nasadím. Takže tak. Ale to ten drahokan tam ještě házet nebudu, ty si dáme paně něco víc, jako lepšího, tak jsem to myslel. Tak jedovatý drak, co ty? Ty jo, taky už nám dá docela zabrat, začíná to přituhovat. Tak, co to, nemocný strom. A zamořený strom, dobře. Tak, ten nám nic nedal, ale už se blížíme pomalu k našim levelům, takže už to začíná být trošku horší, ale zatím to pořád dáváme, tak doufám, že to i tak zůstane. Tak, slzohrud. Co ty? Taky padnu. No ještě, tak prodám tady. Oh, krásný prostřed album, to se mi líbí. Tak, kde je to dál? Zelenkavý gremlin. Co ty? Ty jo, tak ten nám dal už jen tak a máme další level up. Teď už nám to tu bude dát lepší levely. A potom se asi odlognu a zkusím potom dát jako už protoč nějaký itemy. Že za chvíli to začne už být docela špatný. Tak, ale tady už vidím nějaký borce, který nás mohl možná už dát. Ale ještě ne, jako mohl by nás dát, že jo. Pravděpodobně někdy nějakým haluzem, jo. Ale i tak jsme ho dali, ale trošku jsem se obával, ale teď se obávám už docela hodně, protože je tu obratka. Tak se obával zbytečně, super. Já jsem to Bažoros, tak to by se měli dát. Nedali, dobře. Dobře, takže na to už si něco očaruju, jestli se mi něco nepodaří, takže jo, tohleto a rukavice, počkat, jo, tady. Takže máme to nejhlavnější, takže co teď? A je dole, musela dát na teda nějak hodně kritiků, si myslela na další level up a krutý gramen, no tebe se zase bojím, no. A je tu a máme helmu s slotem na všechno, ale no asi ne, nebudu si ji nasazovat, není zas tak dobrá. Tak tady máme pevnost, kde budeme mít drahokam, tak doufám, že nám padne nějaký potřebný. A teď už jdeme k lávovým proudu, kde máme ohnivýho štíra, tak jo, a ten nám dal taky zabrat, jo, já už se začínám bát popravdě. Tak to je ten pad docela hezký a padla nám i docela dobrá zbraň, jakože. Už určitě lepší, takže když tak koupím už potom tuhletu, anebo se zkusím něco protočit. Hub máme zatím dost, tak nechci to zakřiknout pořád. A jak sundá se lávovýho hruda, teda lávu hruda, takhle jakože, ten nám nedal nic a konec se dopojil něco, co by... Ah, tak aspoň, že takhle. Aspoň, že takhle. Aspoň na tu výdrž se to hodí. Tak ale jdeme dál, máme tu dalšího vara. Takže to jsme dali krásně. A už si prodám nějaké epiky. Tak, prostě to můžu hezky srovnat. Tady je to dát lávový prout a drak temnot. Ale no tak. No, vidíš, už jsem se bál, ale a pořád se bojím. Tak, pekelný kyklop, ty už nám budeš dělat problém, že jo? Jo, takže já asi zkusím koupit tuhletu novou zbraň a zkusit tam hodit tenhle ten hajzlík, to můžu nechat. To můžeme tak prokoupit random, ale prej ne. Tak, nenápadná kniha a očaruj si to. Tak co, a teď už nemusíš se. Ale no tak. No vidíš. Myslím se málo, že nebude štít. Tak, ohnivý elemental. No, jak koukám, nemáme zase nějak přesvědčivě hodně hápek, ale dali jsme ho a máme krásný, ale fakt krásný štít naštěstí, který si fakt nedal. A jakou možná ze srandy bych mohl? Jo. A já zase chvíli zkusím, že ty kritiky by mi mohly pomáhat. Ježišmarja. No, tak tady už to bude asi problémově. Hej, co to?
já jsem chtěl ten štít si vrátit. No tak, nezlob. Hej, no tak, fakt ne, tu misi budu muset koupit novou, protože s tím se nedá hrát. Tak, takže tady to asi přeskočím a počkej, já ty nevím, co je první. Tady zrcadlení, takže tady. Nebo ne? Ne, to, toho, ne, počkej. Já teď nevím, co je, jaký to, počkej. Takže tak zabijáky se končí, takže jdeme asi sem k zrcadlení. A obávám se, že je to přesně naopak, takže. No a tady už nám všichni jako začínají dělat docela problémy. Já koupnu na Yetiho, kterýho jsme naštěstí už dali. Tak černý fantom, no a tady už bude problém, takže já se odlognu. A budu si muset protočit asi nový předměty. Takže já se jdu potom trošku kouknout, cíle 2-3-7, takže to rozhodně beru. Tak, co dál? Zbraň tu mám teď docela dobrou, cíle 2-2-9. No jako můžu to koupit za tu houbu, proč ne? Tak, jdeme dál. Fakt bych potřeboval teď nějaký nový itemy, cíle 2-2-9. No. Bych pak neměl zase málo jako tý výdrže. No a pak když tak prodám ty hajzly jakože jak se to jmenuje, ty epiky, on mi to dal nějaký goldy. A síla výdrž tu zase máme, ale radši se tam nechám asi na tu sílu, ježišmarja. Půjdi pryč, tady nechci. Tak co pak to bude? Potřeboval bych fakt něco dobrýho teď. Výdrž 2-4-5, takže to si koupím. Tady už nic nemám. Tady nic. Tak, zbraň mám dobrou, ale tak na ní občas kouknu. Zatím nic. 2-3-6. No. Já bych to možná i vzal, jakože. Protože já pak mám docela jako málo tý výdrže, ale hold se rád dělat. 2-2-9 to asi... Ne. 2-4-3, takže to můžu nasadit. Tak a kouknu se i do čaráku. To můžu vzít teda. Tak síla, no takže to se mi rozhodně hodí a teď už nějak goldy, jak na to koukám. Což jsem teď docela nahranej. Počkej, já tady budu, když se potřebovat asi... To ani ne. Tady v podstatě v čaráku nic moc jakože nepotřebuju. Takže já doufám, že teď už to bude v pohodě a něco dalšího sundáme. Sice nemám drahokamy, tak můžu jakože prokliknout. Jestli něco, a hele, máme aspoň na sílu. A ještě jeden by to chtěl, pojď. Tak ještě jednou to zkusím. Začni hledat. Škoda. Když tak, když pak bude ještě na tom hůř, tak zkusím nějaký proklikat. A teď bychom... Teď si myslím, že už by se tady lávovýho obra mohli dát. A co? Teď mu dávám hity. Hej, a to musíme dát. No, konečně. Už se začínám bát, jo. Obří drak, ty další var. Ty jo, no. A je dole. Level 120. Takže paráda. Ale, takže tady máme tohodle. Takže já jdu zpátky sem, jeskyní Kip Club. Ty jo, tady bude jen problém, jo. Ty jo, to nevidím dobře. Oh, a je dole. A máme epický brnko na všechno. Tady můžu nasadit, ten epic se mi jinak strašně líbí. Takže paráda. Tak, co zkusíme tady, třeba fantomíka. A je dole, tyjo. Ty dočlendy nějak fungujou. Je 227, no ten je horší. Ten je horší. Takže tady je teď. Tak. Zkusíme to trošku proklikat. Do 75, a ten měl padnout, tyjo. Tak ještě jednou. Tak prej ne. Tak zkusíme písečnou bouři. A to je mák. Ale no tak. Ale ne. Ne. 69 hub. Tak nic. Pojď, prosím. Ne, dělej. Tyjo, sakra. Tyjo, já si nějak začínám bát, že nám to už nějak nevychází, takže já se chtěl těm se vrátím potom a nejdřív dodělám tady ty bose, takže jdeme na pána ten bosů všude 100% epic, jak se zdraje, co máme. No krásný epic naštěstí, ale ten si nech.
Teď se nám dá peklná bytost. Prskavku bez slotu. Paráda. Tak, co je tu dál? Třesky k narku a více loupežníků. A taky i ten bez slotu, ale na 3 staty. Potom sluj hrdlořezu, vůdce pirátů. To jsme dali a máme helmu na 3 staty. To už je, co říct. Ten král Saurus. My jsme taky dali další item bez slotu, jakože to nejmoc. Tady krutý, jo, já už nemám to. Místo inventu. Takže já něco musím prodat. To nepotřebuju na 100 pro 134. No. Ne, to si myslím, že je lepší teď. Nechám si to tu, když tak. To nepotřebuju. A tohle, když tam nemám slot, tak bych si to mohl, ale jakože, jo, nasadím si to a ty rukavice si tu nechám. Tak, teď je tu krutý Edugnamin, ale ten už by nám mohl dělat problémy, to říkám. Ale já doufám, že padne ještě, pojď, musíš ty, jo. No, je tam dole a myslím, že to byly rukavice bez slotu, ano, mám pravdu. Škoda, on má vulkánický duch, no. Je to varno, to už je těžký, no. Má prostě lepší staty, a to mnohem. Takže, co budu muset asi udělat teď? Asi nějaký ty drahokamy bych potřeboval, popravdě, si myslím. A nebo potom nějaký, ty já už nechci na inteligenci, prosím. Jo, super. Tak a to hodím teda sem. Tak a poslední houby, co proklikávám. Ne, dobrý. Sem do toho, tak prosím něco. Sakra. Tak aspoň ten naštěstí sem hodím. Tak 2-1 a tohoto, takže to můžu hodit sem. Takhle štěstí a zbytek dám do síly. No, tak uvidíme. Ne, já si myslím, že to už nepadne. Zkusím teda do 18 hub, ale... To nedáme už. Jo, já už jsem to překliknul. Chybí kousky. Tak musím dát ještě tady nějaká chladová, toho jsme dali, takže aspoň že tak. Ale nepadla nám teda žádná použitelná epická zbraň. Jenom tahleta. A to mě docela jakože dost mrzí. Bezbožný mnich. No, ale padnu. To jsem fakt nečekal teď popravdě. Myslel jsem, že bude dělat problém. Napadly mi další rukavice epický, ale tyhle ty jsou na všechno. Tak, co dál? Pekelný mimozemšťan. No, tak. Ale. Pojď do 10. Tak nic. A co ty? Písečná bouře, pojď. Ta padla. Máme level up a level 124. Takže... No, jako blížíme se k tomu hodně, ale bohužel asi to nezvládneme. Musím propnout houbu, jestli nepadnou lepší opasek. Výdrž 252, ne, to já na prd rozpil si myslím. To asi ne. Ještě jednou můžu zkusit, jestli nepadne lepší ten opasek. A to nepad, mám maximálně lepší štít, na který nemám goldy. Takže já prodám třeba tohleto. Tak a dál už asi proklikávat nebudu, že tady jsme ještě mohli zajít jen tak. Tak co, vulkanický bossy, padneš? Já vulkanický duchu. Pojď, poslední pokus. Bohužel, takže tam jsme se zasekli už. A kdo z koho teď? 160 a 164. Takže jeden z těch. To je 170. Takže máme poslední pokus na frajera s obratkou. No, nevím. Doufám, že jakože mohlo by. Doufám v to jakože. Nechci to jen tak, pojď sem. Tak, to dám sem a... A to random ještě naklikám sem. Ježiš, proč dělám zase to? No, ježiš, co zase dělám? Tak, máme to. No, může teda do inteligence, ale proti němu mi to asi fakt nepomůže. Takže staty máme vylepšený a poslední pokus na pekelného mimozemštěna. Tak já doufám teda, že ho dáme. Aspoň něco.
pořád se vyhejbá. To nevypadá moc dobře. To nevypadá vůbec dobře. Ani jeden hit jsme mu zatím nedali. Pořád. Hej, ale to si děláš prdel, ale. Asi 8krát se teď vyhnu. 9krát. Konečně, no, ale teď už je to prostě bez šance. Tady musí dát fakt velký kritiky a on ho dá mě. Takže už jsme tu skončili. Dali jsme teda 75 podzemí, no, takže 15 nám ještě zbývá. Takže já asi tu postavu nějak doexpím a nějakým videu to ještě doděláme. Ale skoro se nám to teda povedlo. Aspoň něco, tato postava bude chtít ještě trošku vylepšit nějaký drahokamy. Ale to už teda z tohoto videa všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, že jsme docela hodně podzemí sundali. Takže to je všechno z tohoto videa. Já se s vámi loučím a u dalších videí zase čau.